Christian. A levá, a 100. A brzda, brzda, retarder zleva. Pravá jedna, vážel levá jedna. Do pravé jedna. Do pravé jedna, do levé jedna a 100. Brzda, brzda, retarder zleva. Levá dva delší a 50, pravá jedna a 150 a pravá dva delší 100 a brzda, brzda, pravá 5 za balík, do levé 6 zavři, do levé 6 zavři, do pravé 4 za balík, do levé 2, dlouhé, dlouhé moc. A 50, pravá 3. A 100. Levá 1, váže pravá 3 zavři. Pravá 3 zavři. Do levé 3. A 50. Pravá 3 dlouhá. 80, levá 4 zavři, do pravé 5, do levé 5 a 100, pravá 5, a 200, pravá 2, a 100, levá 4, váže pravá 2, a 100, pravá 1 a 200, a brzda, brzda, levá 3, do pravé 5 za balík, odboč. A 200, do úzka kopne a 200, horizont do levé a 200 a pravá a 150, levá 1 a za ní 100, levá 1, do pravé 1, váže horizont levá 1 a 80, levá 1 u stromu, váže horizont levá a 100, a levá do pravé 1 zavři, do levé 3, váže pravá 3 delší, 100, pravá 1, do levé 1 a 80, levá 1 a 100, horizont do levé 2, do pravé 3, levá 2, do pravé 3, a 50, horizont vpravo, váže levá, horizont vpravo, váže levá, do pravé, váže horizont vpravo, váže horizont vpravo, 50, pravá 2, váže levá 1, váže horizont pravá 1, a 100, ukřoví, 80, horizont levá 3, levá 3, do pravé, do levé, a 50, levá 1 a 100, a horizont, levá neřeš, 50, pravá neřeš a 100, brzda, brzda, pravá 5. A 100, levá 4, a 50, pravá 2, do pravé 1, váže horizont, pravá 1, do levé 1, váže horizont, pravá 1 klid, do levé, do pravé 2 klid, pravá 2 klid, váže horizont, do pravé 1 delší, do levé 1, do levé 1, váže levá 1 a 200, horizont pravo, váže pravá 2, do levé, a
50, horizont, pravá 2 neřeš, váže horizont, váže levá 2, dopravé. A 80, levá 1 přes horizont, dlouhá. A 50, levá 2. A 50, pravá 1, váže pravá, do levé, do pravé 1, 100, pravá 3 les, pravá 3 les. A 50, horizont vpravo, levá 1, 2, do pravé 3, levá 1, 2, do pravé 3, do levé 4, povolí 2, 50, váže brzda, levá 4, 50, brzda, levá 4, do pravé 1, 3, neřeš, na horizont, do levé 3, do levé 3, do pravé 5, neřeš, a 200, levá 2, kopne, cíl, váže horizont, pravo, a 200,